Ahoj, pitom hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. Máme problém. On proběhl patch, vyšlo i nové DLC, které ještě teda nemám. Ale patch proběhl, velký patch, a něco změnil, něco zásadního, protože když jsem minule končil, byl jsem plus 2100 zhruba. A teď jsem minus 450. Ha. What? Něco... Nezměnilo se tohle, nebylo to 200-400. Nevím, něco se změnilo, nemám upřímně asi ani chuť procházet patch notes, abych to zjistil. Nebylo to 100-150, jo, něco to muselo být, co zapříčinilo 2600 rozdíl. Au, docela zásadní rozdíl, který, jo, no, to je super. OK. to je blbé. Já to nemám jak vyřešit. Možná stavíme někde něco? Dá se zjistit nějak, jestli někde něco stavím? Takhle v rychlosti, aniž bych... Aniž bych klikal na všechny provincie. Jestli někde něco stavím, tak to zruším. Protože by to bylo nemilé mít na rukách vzpouru asi ani ne, ono by to mělo prvé způsobit, ale yes, způsobit přirozené ztráty, mám takový pocit, ale jestli to taky nezmínili. Ale jo, takže to jsme zrušili, to bylo slušná injekce, ale hold, škoda. To bych docela potřeboval, tu budovu, uvidíme. No, kult rozkoší skonfederoval požehnanou hrůzu, což mi zrušilo obchodní dohodu. A to není hezký. Ty krása, ty jsou rozlezlý jako prase. My kultem, či s kým to, s kým že to chceme býti za velmi dobře. Myslím, že minimálně s kultem. Jsou rozhodně na prvním místě, což bude poměrně problém, je asi přesvědčit o tom, že jsme hodně vyjednávání s nimi. Yep. My jsme na druhém místě, co se síly týče, a lepší to teďka nebude vzhledem k tomu, že jsme přišli o 2600 peněz. Sakra. A ještě obchodní dohodu. Je to teda na kult rozkoší nebo na Garond? Kult rozkoší či na Garond? No, každopádně my musíme zničit v Norsku, takže to je bez dohad. On si tady prochází, no dobře, no, tak ať si tady prochází, my zde máme někde nějaký dvě armády, tři armády, které by ho mohly teoreticky zastavit. Tyhle ty další dvě armády asi přesuneme směr. Je pomalej ten Obones, to je hrozný. Přesuneme na sever, což bude cesta teda daleká. A možná Aranesu nechám v normálním postavení, protože nemá cenu, abych je rozděloval. Tak aby byli u sebe a ona aspoň měla normální vitalitu v případném boji. V boji jsou boji. Robine, ale ty se teda vrhneš zpátky k Aranese. A... Pítí, boba jo, a pítí taky. Tak, výborně, to by bylo. Co tady máme dál, kam jsi s tebou jel? Na sever, co? Asi mám takový pocit. S tebou taky? S oběma?
to je zbytečný asi. To je jedno, stavět. Stavět nic nechci, no chtěl bych, ale nejsou na to prachy, nebo jsou na to prachy, ale budou na to prachy potom tohle 250, to je jenom o 50 zlatáků víc. To je dobrý, budeme muset získat z bojů nějaký. Já tady s nima jenom sedím v podstatě a nic nedělám. My chceme zautočit na Camry, jak jsou na tom oni, co se síly týče. Osmá frakce, osmá nejsilnější, to je blbé. Co tihle? Ti jsou 12. Ty jsou někde... Už jsi vypovídal? Super, děkuji. Jo, jenže oni jsou ve válce? Pičky, co je tohle? What? Jo, to získal, aha, ok, kultroskuše. Tohle ničí, tohle jsou oni. Ok, dobrá. Přemýšlím, jestli tady se dá někdo třeba nějak napadnout s někým, jestli můžu bojovat, nebo s elfama leda bych si mohl zabojovat, jak jsou oni na tom desátí. Nevím, pojďme na tu Norsku, to snad zvládneme. Já to odklikám asi. Já vás nebudu tím teďka zřejmě nějak zbytečně zatěžovat a zdržovat. To já si tady odklikám pár kol a bude. Invaze chaosu, konec světa, jádi jáda, to už jsem tady zažil, nás to nezajímá. Užijte si to na severu. Možná kdybych dostatečně dlouho počkal, tak zničej Norsku, i když oni jsou... S Norskou jsou relativně spojenci, že jo? Relativně. Přemýšlím, jestli zničit tyhle dvě sídla. A nebo počkat a udeřit v srdci jejich Musilon i Lyonnais mají velkou obranu, avšak bez hradeb. Takže vlastně Norska nemá hradby, co? Mám takovýho. Yes, at once. For Sartosa. Počkej, ty jsi měla tohle. Okay. Let us raid. The Queen of Tides. On course. Pojďme jim vyhlásit válku. Okay. Moji spojenci, soupiska je podivně prázdná. Počkej. Clan Mulder je tady? To je blbost. Ono to ty skaveny vždycky ukazuje tak nějak divně. OK. Nevadí, my to musíme dorazit. Teď je otázka, jestli já mám plenit, anebo ničit, teda srovnávat se zemí. Pojďme plenit zatím, protože se podívám, potřebuji za A peníze. Myslím, že plenit mám. Vykrať nebo vypleň, OK, takže krás nebo plenit, no ale musíme to srovnat se zemí. Jo, půjdeme pěšky. Araneso, co ty na to? Půjdeme pěšky asi, ne? Půjdeme sem pěšky, tak.
Ty máš útok na jednotky, to se nepočítá na posádku, to je vlastně zvlášť. Pojď prozkoumávat dál, prosím tě, tebe potřebujeme. Jo, s tebou už jsem se hejbal, tak nic. Potřebuji průzkumník a možná bych tam dal i... Možná bych tam dal i tebe, ale ty tady zatím budeš sledovat... toho, Wulfrika. Ten se totiž někam vydal a moc se mi to jako nezdá. Stále jsme v mínusu a mně se to nelíbí, ale aspoň budeme mít nějaký peníze. Uvidíme. Je zajímavý, že on tady spawnul v Musilonu osmičkovýho hrdinu a hnedka mi zautočil na jednotky, což se mu povedlo. To je velice zajímavé. Jo? A jo, Wulfrik nám tady dělá nájezd. Jasně, Wulfriku. To víš, že jo? Jo, počkej. OK. Ne, my jsme ve válce naštěstí. My tam pošleme samíka, aby se s tím vyrovnal. Teoreticky by na mě zaútočit neměli. Teoreticky, no, znáte to. Tady jsou ty sídla natolik silný, že on by sice útočit mohl, ale bylo by mu to prdplatný. I to baro. To baro má, všechny sídla tady mají zatraceně dobrou posádku. S kým jsou ve válce? No, s Tyliou, s trpaslíkama, s náma ne, tak to je krásný. A je otázka, jestli tam poslat i Benjamina, aby to bylo trošku hladší. Jo, počkej, ale tihle jsou s náma ve válce. Fuck. Dobrá. Zajímavé, že tihle ne. Okay. Sam to zvládne sám. Je tady ještě furt špatný to, minus 5. Je tady špatný. Dobrá, to je jedna věc. Aranesa. Jo. Bones. McDonald. Farmu měl. A tohle to si zabojujeme, protože nechci mít tak velký ztráty zase. Budeme mít určitě větší ztráty, kdybychom to bojovali automaticky. Cháme si 23, to je krásný. Kde pak je máme? Kde pak je máme? Někde na kopci zase. On tam měl převážně, já jsem teda nedával pozor. To se přiznám. On tam měl převážně co? Pěchotu? Myslím, že tam měl nějakého mamuta, ale jinak nic zásadního. Jsem tam neviděl. Aha, uděláme to. Uděláme to takhle. A uděláme to. Klasicky. Jsou dost zraněný a budu se pak někde přečkat, abychom se nějak dali dokupy. Protože tenhle rychlej postup by nás mohl dost oslabit. Tak, posily přijdou odsaď. To je krásný. Necháme pálit, ať pálej. Oni je zmasakrujou trošku. Jo. Hoď mi to ale na ten obranný regiment, protože bude asi poměrně. Nečekejte, ten bude asi poměrně náchylný k nějakému oslabení. Jo,
Jo, hezké, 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 palte, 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 kde máme moždíře. Hele, psi proti psům, jezdci proti jezdcům. Ne, mi tam nejde chytnout ten regiment, protože tam je to pitový oko. Pojď. Vy palte třeba, já nevím, na ty co marodéři. Hele, palte na ty lovce, protože ty po nás budou mrskat ty své sekerky a... Kopíjníci, kopíjníci, šampioni, palte na šampiony. To je zčí. Tak. Araneso... Jo, oni se posunou včas a ty bys mohl pálit taky sem, děkuji. Tak, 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 vy byste se mohli přesunout holky semhle. Ty to pálíš na to, to je krásný, vy si to tak nějak házíte kam chcete. To proč ne, a tyhle ty dva nám vyjeli, nevyjeli, ale vás vezmu sem. Jo, ten mamut je fakt skvělej tady mimochodem, to je opravdu bombastický. To se mi strašně líbí. Tebe potřebujeme dostat sem. Pítý, pojď sem. Tak, aktivujeme tohle. Vy pojďte okamžitě semhle. Co to tady máme? Pejsky, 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 pejskaře. Třeba si nás nevšimnou. Třeba si nás nevšimnou, když budeme potichu. Tak, to máš sem a sem. Ty další dva moždíře už dorazili, dorazili, ale jsou z dostřelu, takže to je marný. Je to marný, je to marný, je to marný. Palubní střelci. Kolik tam máme? Dva, vidíš to. Sem na kopec, budete pálit. A vy sem pod kopec. A vy sem pod kopec, děkuji. Tak. A tebe dáme semhle. Tak. Jo, besnící mamut. Tak, teď mi prosím pěkně řekněte, kdo na co pálí. Ty pálíš furt na ně. To je super, to si pál dál. My jsme přišli o pitomý automatický bitvy, to je fakt neskutečná prasárna na obě strany. Jak to, že je to takový jako... Dost často moc easy a dost často úplně nesmyslně. No, to je jedno. To je jedno. Ale pojď, zkuste zatočit na ně. Ať tě uzamkneme tady v tom boji. Výborně. Hele, sirény si je převezmou a pojďte zatočit dozad. Oj. Pojďte se stáhnout. A oni už zdrhají. Jsme jim zničili toho jejich šéfa. Ne, počkej, trošku se zpamatovávaj. Byl docela fešný zásah. Už by mělo být snad konec, ne? Výborně, hurá. Končíme bitvu, je to obléhací, takže nemusíme nějak hrotit ztráty. Hele, nakonec 27, to je krásný oproti minulým 140 nebo 128 nebo kolik to bylo.
Značný to rozdíl. Robin ale schytal těžkou teda nakládačku od mamuta. Hele Robine, já vím, že jsi borec velký. A že jsi přemohl už spoustu pirátů a nestvůr a nespočet oblud, ale... Mamut je furt mamut, kamaráde. Nejsi žádný Legolas. Krása, ano, vrátíme se do Sartosy jako legendy. Pojďme to vyplnit. Dobře, dobře, dobře. Kde pak nám tady O-Bones? O-Bones. O-Bones Donald farmu měl. Jajau, palubní. A vydáme taky budíky. Bys mohl jezdit. Ty bys mohl jezdit. Robinovi to bude chtít. To je poslední? Není předposlední. Máme ještě něco tady? Něco zajímavého teda, kromě odolnost vůči střelám a fyzická odolnost. Okay. To by šlo asi. My pak budeme muset... Co seš ty zač? Ty seš... Osmičkovej. Hele, nechceš si tady poradit s nima, nebo zkusit to minimálně si poradit s nima. A my to pak budeme muset vytentovat. Srovna se zemí všechno. Tak. Jedna věc. Mořský urchy. To jsi tady ty. To seš ty tady, tak jo, tak si vem tohle, děkuji ti. Hele, počkej, tady je armáda, která tady je a nic nedělá. L půl stěžeň, že bychom s L půl stěžní, jak to, že jsme na minus zase dvou, proč máme minus 2500 teďka pro boha? OK, dobře, to dává smysl. Za 1300 tady, ty krásu, fuj, to je hnus. Přemýšlím. Crew are restless. No, tady je trošku velká armáda, tak možná se na to tady tamto necháme a pojedeme jenom se samem. Zase na druhou stranu sam proti čtyřem mamutům. Já můžu udělat ještě obřad, no, 2400. Uvidíme. Uděláme, proč ne. Co nejvíc ho zraníme. Jo. A hele, Rose by ho měl. Má nějakého hrdinu, má tam ještě. To by mohlo teoreticky zvládnout. Zranit. Útok na jednotky. Pojďme zkusit na jednotky. Neúspěch, dobrá, v pohodě. Ano, dám ti další šanci. Budeš mít tolik šancí, kolik si budeš přát, než zemřeš. Tady je vzpoura z kejvení. Okay. Co je tohle? To je skolští na jezdníci, dobrá. No tak jo, hele, další kolo uvidíme, co nám přinese. No, stále mi tam ten pitomý agent točí na jednotky. Jeden uspěl a druhý měl kritický neúspěch. A Charlie to piče. Takže... Beatrice by mohla zkusit tohodle. Výborně, Beatrice. No, Beatrice. Tak, to necháme. Kurňa. To nechci nechávat automaticky, ale přece nemůžu bojovat každou bitvu do prkínka. 228 ztrát! Co to je? OK, dobrý no. Je tady... Já to nemůžu zabrat, mimochodem, pokud to chcete vědět, protože tam není upíří nákaza, to za prvý, za druhý. Nemám armády, které by tam seděly a upravovali veřejný pořádek. A tak nějak je mi to asi jedno. Tak tady v Musilonu je ještě taky velká armáda.
Hele, ty můžeš, okej. Okay. A doplníme docela rychle. Pár kol. Jo, on hnedka zdrhl z toho našeho území, což je fajn od něj. Ovšem, já jej budu nadále pronásledovat. Ulfrika, toho si necháme utíct. Teoreticky by chaosáci tady mohli zaútočit na tohle všechno ostatní. Na Skaveny, na temné elfy a mě by to vůbec nevadilo. Já bych z toho byl rozhodně nadšen. Rozhodně. Tak. Tady bychom mohli postavit tohle, což nám přidá stopáď, jo. Aspoň něco, aspoň to trošku vyrovnat. Tím pádem, ale to je tady asi vše, že? Jo, ještě ty. Pojď se podívat. Pojďme se podívat, kam až zajel. Jaj, ten je hodně hluboko. Ten je hodně hluboko a to se mi možná nechce tam až jezdit. Sama možná necháme teda v tom případě v Sartose, řekněme. Uvidíme, to tak jako na půl cesty. Kdybych se rozhodl zaútočit sem. Jo. S kultem nám to jde dobře, problém je, že nechtějí vůbec spojenectví. Velmi nízká spolehlivost. Kvůli té válce, no. To je... To tam sice zlepšuje vztahy, ale my na základě toho na té nízké spolehlivosti pak nemůžeme ani uzavřít žádnou smlouvu, takže nám to je velice na prd. Je. The world falls before your incredible power. Je. 21 tisíc, no tak to já vám pěkně děkuju teda. Tady pokus o přepadení. Aj, Al Brown, rychlost minus 5 šance na úspěch. Okay. Je nový cíl. Okay. Proč ne? Jak to vypadá tady? Jo, oni se tam hezky rozjeli proti ním. Užijte si to. Užijte si to. Já jsem si to užil až. Tak. Yikes. Voyage on. Yes, the winds blow true. Make them zaútočit. Pojďme zaútočit, oni jsou v plné síle, ale je to jenom pěchota a nemají mamuta. Ale tohle vybojuju, protože to by bylo zase, to je ještě horší poměr sil než předtím, což prostě nechápu. Jedno. Jdeme to vybojovat. Rozmetáme artilérii v rychlosti ten jejich velící regiment a to bude poměrně asi rychlé v tom případě. Veškerý moždíře a bez se zaměříme na ten velící regiment a pápa. 30, to je krásný. Stejná mapa. Stejná to mapa, pejsci dostali někde na frak. Rozmístíme. Oni mají předsunutý postavení, jo. Jsem si nevšiml, ty kráso. My jsme je postavili. To by bylo asi zajímavé, kdybychom je takhle postavili. No, minule šla většina sil na pravé křídlo naše. Tak tam postavíme silnější. No, uvidíme. Necháme tady. Škoda, že se neukazuje, protože jedny ty sirény mají tu standardu. A psi mají standardu, ale není to vidět tady ve hře, jsem si tak uvědomil teďka. Brzo. Aranesa, Robin, Petey. Kde nám přijde posily? Odsud.
snad nebudou potřeba pipiška. Pojďme to zastavit, aby první salva opravdu dopadla na ten jejich velitelský regiment. Všechno, všechno! Palte všechno! Všechno palte! S těma štítama. Uvidíme, jestli to vzdají, když ho rozmetáme. Je, oni pochodujou. Aj. Já myslel, že jdou rychlejc. Tak nic. Oni jenom... Takovej bombard. Hele, už se vzdávaj. Ne, přestřelujete bez. Zaměřte sakra. Hele, už jim to klesá. Akorát... Jo. Akorát zbytek se nevzdává. Škoda. Zbytek se nevzdal. Zrada. Vás přesuneme semhle, protože tady máme většinu jednotek. A... Zaměřte třeba tohle. Vy se pojďte přesunout semhle. Vy se pojďte přesunout semhle. A vy byste se mohli přesunout třeba sem. Ale co tohle? To jsou ty naši pejsci. Pejsci, pejsánci. Tak, další pejsci jsou zde. Ty jsou mi teďka asi k ničemu víceméně. A vy byste mohli pálit třeba... A na to krajní, proč ne? Tak, vy... Pojďte na ně. Aranesa. By mohla jít rovnou takhle. A PT by mohl jít sem, protože bude házet ty svoje, to svoje kdákající ovoce. Hodil to tam? OK. Hodil to tam, ale mi nepřipadá jako, že by to mělo nějaký značný efekt. Tak jo. Tak jinak no. Zastavit, děkuji. Au. Palba byla zastavena už. Hele. Pal. No, tak, dobrá. Vy se můžete zastavit. Poletuchy můžete otočit na tohle. Ty psi. Sebevražedný nájezd psů. OK. Proč se nevzdávají ještě? Tady máme někoho odvážného. Někdo nabírá... Proč? Jo, vy jste tihle. OK, nevíčko, vy můžete zaútočit na tohle.
Ustupte. A kde je Aranesa? Aranesa by si je mohla dát k snídani. Jo, výborně. Hurá, paráda, vybaveno. Kolik máme ztrát? 14, nice. Hezké. Tak, lepší než pitomých 220, nebo kolik to bylo, pro boha. Katastrofální, předtím budeme muset podoplňovat ty stavy. A trošku jsme utrpěli, ale jinak. Kolik by nám udělali? 5, 6, 7, 10, 4 jsme si zabili sami, auč. No jo, to byla ta salva, ta poslední, ještě než jsem... Já jsem zastavil palbu všech moždířů. Jak z první, tak z druhé armády, ale ještě prostě už byli na cestě, nebo zrovna vyletěla salva. Odpálili salvu a to šlo úplně krásně do našich řad, jako úplně dokonale. Ach jo. Yep, dvojité porce pro všechny. Srovnat se zemí, děkuji. Tak, jak jsme na tom? Jo, to je dlouhá. Ups, okej. Okay. Sakra, tady je požehnaná hrůza, ta je zničena už. Škoda, že ne... Škoda. Ovládí následující počty provincií, buď... To uděláme vojenským spojenectvím. To je v plánu, vojenský spojenectví. Tohle je taky všechno v plánu, vojenským spojenectvím. 12 potřebujeme ještě 3 vyplenit a zajatce to získáme bojem, to je v pohodě. Dej postavit následující čepel žraloka pilonose. Vůbec nevím, co je. Není to v tom. Není to zde. Meta čepel žraloka pilonose. Tady to není. Nemá to Aranesa. Jo, má. Ona to má. To je ono. To je ono. Umožňuje bleskový úder. Příjmy z nájezdu plus 30%. Příjmy splnění plus 20%. Hele, za 12 to postavíme. Pač to potřebujeme. Růst nepotřebuju. Co je tohle? It's mine, všechno to moje. Moje, všechno to moje. Tak, tohle asi nic. Pohybový dosah v kampani, to bychom potřebovali, aby byl chlapec trošku rychlejší. Ty doplňuješ, to je... Fairly competent. Nesmrtelný ještě ne, příští level, uplácení, rychlost doplňování jednotek, to potřebujeme, Možná mu dáme víc kouzel, nebo jí, nebo co to je, jí. Ne, dáme tohle. Tak, doplňování jednotek. Benjamin Drury. Sam velrybí návnada se teda stáhne, tady bojuje. Ne? Jo, oni se vyvolali se s trpaslíkama. Dobrá. Necháme tam agenta, ať tam agentí a zatím se stáhneme do Sartosy se Samem. A Rose Hawkins by mohla zatím čekat. Tím pádem už zbývá jenom něco postavit, což nechci. Počkej, ještě si mrkneme semhle, tady to vypadá stále tak nějak...
Zajímavě. A jo, tohle jsme tady vyto. Tím akorát bude teda kult rozkoší ještě silnější. Hups, ale snad to nebude taková katastrofa. Já se s ním potřebuji dostat na moře. Wow. 40, ouch. Protože na souši mi může kdokoliv sejmout. To bych nedat. Máme stále nízkou. Nikdo nebude nic chtít, ano. Jo, jo, no, poslouchat budeš, ale nic nechceš, to je jasný, ale to je jasný. Máme, my nemáme ani jako s nima vojenský spojenectví nebo něco, to je prostě... No, a teď to nepůjde prostě, teď to nepůjde, vzhledem k tomu, že... Yes. Že máme velmi nízkou spolehlivost, tak to je nádhera. Helejte se. To je nádhera, to je taková nádhera, že to tady ukončíme. A strategicky důležité místo. Okay. To je taková nádhera, že ten vázečka, nebo jsem si to nikdy nevšiml. Že to tady ukončíme, protože nás čeká ještě příště pak nějaké další tady putování dále na sever s těma našima dvěma armádama zde. Nejhorší na tom je, že kult rozkoší a Nagaron jsou poměrně nezastavitelnou silou, tak musíme doufat, že se spojíme v jednu velkou alianci. Těch sídel je dost, já je potřebuji všechny zničit totiž, proto je potřebuji srovnávat se zemí. A tam ty sice šly zabrat, ale co já s tím budu dělat tady jako. Nemám na to finance, nemám na to nic, takže je mi to asi k ničemu. Budeme muset putovat na sever. Otázka je, co se bude dít tady. Vypadá to, že zatím celý chaos se nasáčkoval k elfům a skavenům. Tak ať si to tam vyříkají. A my budeme... To je hezké. A my budeme si zatím v klidu drancovat sever. Ale pro dnešek je to vše, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2, zašel Let's Play za Piráty ze Sartosy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.